Dobré ráno, večer nebo den, záleží na tom, kdy si mě pustíte. Opakuji originální... Kurva, co do piči. Kurva. Jo, a o těch taky bez těch oných, jo? Dneska ještě ne. Tak pánbu s náma a zlín pryč. Posilu 5 kliků. A poslední. Šup tam s ním. To. Kurva, to kdyby bylo naše, tak bych dětskám dal na chleba i tu pomazánku. Ale nízkotučnou nebudem rozhazovat.